Nedělej to! Čusíček, hnusíček, dámy a pánové, zdraví vás youtuber a bavič a srandista Petříček. Máme tady nové video, které přivál Větříček hnedka ve 12 odpoledne, jak už bývá zvykem, a dnešní gameska nese název Luto. Že mi je luto? Je mi luto, keď si ještě nedal like nebo odběr na tomto kanále, tomuto videu, jelikož já jsem známý youtubák a dělám tady videa pro srandu králíkům a taky vám. Luto je psychologický hororový příběh z pohledu prvé osoby, kde budete stělesňovat člověka, který není schopen opustit svůj dům. Svůj vlastní dům, své vlastní bydýlko, které rukama postavil s pomocí teda nějakých určitě stavebních firem, že ano. A hledání cesty, jak ji opustit, vás provede řadou cest, které budou výzvou pro vaše smysly. Prozkoumejte bolest způsobenou ztrátou milovaného člověka. Hrůzu nejistoty až do nejhlubší temnoty skryté za úzkostí a depresí. OK, dámy a páni, můžeme se vrhnout na to. Každopádně ještě než začneme, nový merčík právě teďka zároveň s tímhle videem dropnul s novým logem, mikiny, trička jsou tam. Mám tady na sobě. I mikendos bude tam. Takže pokud máte zájem, objednávejte a my se jdeme konečně vrhnout na tuhle hru. To byl velmi honosný opening movie. Čekal jsem teda něco většího, ale je to zatím jenom demo verze. Takže jinak to asi nelze. Jinak kdybyste se ptali, proč tohle video je tak širokouhlé, tak silně širokouhlé, jak film z hollywoodských hillů, tak je to tím, že ta hra prostě takové pruhy má, jo, hore dole, takže jsem to prostě oříznul, ať tam zbytečně nejsou ty pruhy, i když si to dáte teďka na full screen, tak tam ty pruhy budou, ale to je mě fučáles. Jo, já jsem tu hru nedělal, dělali to nějací asi kokr Španělé, protože na výběr z jazyku je tady angličtina a evropská španělština, takže hádám, že nějací kokr Španělé to tak vymysleli. Každopádně krásná opice. Můžeme si sebou vzít tohoto tlustého opičáka, vypadá trošku jak já, už víš, ale krásný dům. Nevím, proč bychom tak krásný dům měli chtít opouštět, ale tak čekám, že nás tady samozřejmě začne asi něco nejspíše strašit, jelikož jsme o někoho přišli. Hraje nám tady pěkná muzička a už nám dokonce i někdo volá na pevnou linku. Proč vždycky v hororech se volá pouze na pevnou linku? Jak ve filmu, tak ve hrách se vždycky volá na pevnou linku, nikdy vole na telefon, na mobilní. Je to asi takový víc hororový feel. Hey, how are you? Are you doing better? It's been a while since, you know. Yeah, I'm trying to give you space. But of course, if you need me, just say something, okay? I'll come and get you soon. Please, don't be a stranger. To mě teda moc neuklidnilo. A toto vypadá jak nějaký ducháček. Ale určitě to bude pouhá figurína, že ano? Don't stare at him. Nedívej se na něj. Necív na něj. Tady máme baterku. Co to? Co? Jo, to jsou tady ty chainy. Bateriáž by jsem si vzal, prosím, pěkně. Jo. A tady je nějaká krásná galerie. Tohle mi připomíná staré logo TV Nova. A nebo film Kruh. The Ring. New film. Volba 074 a nějaké malůvky tady vidíme. Vypadá to jak se tomu říká, scénář, takový screenplay, ne, myslím, že máš scénář a potom máš jakože náčrty toho, jak by to mělo vypadat ty záběry. Tak to vypadá na nějaké příběhy. A tady máme nejspíš dávat, že bych to tam mrsknul, ano, dal jsem to tam. O, něco se nám otevřelo. No, tady jsou nějací čím pokomončáci. Vyvaj Superman dělá stojky? Nebo jenom špatně nalepený ten kokot?
Krásná výstavka. Aha, co to je? Okno a oko. To se říká, ne? To je přísloví. Oči jsou oknem do duše. No tak tady to máte v praxi. Jak si tak si. Okna do duše. Tak jdeme hore se podívat. Tady je to trošku plesnivý. Chtěl by to nastříkat savem. No co ty tady čekáš? Na seníku nebo na slamníku? Je to seno, ne? Nebo čeho se to drží? Selka nějaká. Tady vole ježek v kleci, akorát že bez klece. A tam máme videokazetu, modrou videokazetu, je to tak? Barevné videokazety byly i v Poopy Playtime. No já už velmi nedočkavě čekám na třetí part Poopy Playtime. Tady by měl víc, sabidup. No tady mám ještě nějaký sklad s VHS-kama a vymotanýma páskama. Jdeme do sklepení. Začíná přituhovat. To je! Této kokotiny se vždycky leknu i živě real life, když to má nějaký kokot doma, nebo kokotka. Joj. Superman. S kamarádem tam byl, ale toho vystřihli pryč ve Photoshopu. Tuto píčovinu úplně nenávidím. Jsem někde byl na nějaké kalbě nebo něco a šel jsem prostě večer na hajzlek, už se spalo. Všetci usnuli někde, víš, v obyváku a tak. A já jsem se šel vychcat, vole, ta pičovina na mě stříkla. Za zvuky, za tady. I'm lost, help me. No já se snažím. Co? Help me. Help me. Já úplně nevím, jestli dokážu pomoct. Z téhle svízelné situace. Jste uvězněn v tom rádiu, pane. Chrčíš pěkně ty kokodale, tady já nebudu. Tebe už se neleknu. Co to bylo, vole? Byla úplně ta nejvíc basic podoba ducha. Tak jak, vole, když šel postrašit svého mladšího sourozence, tak si přes hlavu hodil prostěradlo a bylo to. A nebo jak já, když jsem se snažil vytvořit děsivou postavu na Halloweena, tak jsem taky vzal prostěradlo, trochu rumu a vznikl ruch. No, jsem to ale umělec. Přejete si? Nejde nic, všecko zamklé. Ty pičo! Dívej se, už je nadrbaný! O, kámo. Nechoď sem! Ty vole, ty dveře zmizely, kterýma jsem došel! To se posral! Tak se mě zježili chlupiska. Buď opatrný, na tomhle place je lehké se dostat dovnitř, nebo do něčeho. No už jsme nevím kde, ale jsme tam. Co se skrývá za dveřmi číslo 1? No už jsme zase zpátky. Fajn. Jebem na to, smajlik! Zase ježek v kleci. Nějaké složky, bordel, sračky. A malůvka 522. Plus vzadu je nějaké okno. Beru dom. Selfish, ungrateful, tlustý. Why I hate you, sissy boy. Samé urážky tady na nástěnce. Co to je? Stop watching me. Chybí mi. Smajlík, ne, to je taška, ale vypadá to jak smajlík. No, tady máme nějaký ten kódik. Takže já hádám, že bychom ho tam měli takhle pěkně umístit. A máme tam 074522. 074522.
Špehuju. Mým malým okem. Malá věc. Malinká. To je všechno, jo? Jsme se moc nedozvěděli teda. Že tam někdo špehuje svým malým okem, případně svým malým penisem přes nějakou klíčovou dírku. Tady ta selka furt čeká, co bude. Nás to pustí třeba už sem. Ty vole! Dobrý, jsme tady. Počkej, vole, není to okno tady, toto okno, když je tam ta kazeta taky. Protože tam byla taky modrá kazeta, úplně stejně položená. Co je toto za mindfuck? To se to nemohl chytit, ty debile. Tvůj sen padá. Tvůj sen selhává. No, zkusíme zebrat tu kazetu, jestli jsem spadla. Samozřejmě, že je tady. Blue videotape. Bereme sebou. Teď by to chtělo najít nějaký VHS přehrávač. Ale kokot, kde? Kde by se mohl ukrývat takový VHS přehrávač? Že by tady? O, tady máme něco. Modrý dáreček. A čekneme tu kazetu. Toto jsem nikdy neviděl naživo. CRT televizor zároveň spojený s VHS přehrávačem. Viděl jsem to v nějakých starých amerických filmech. Ale nikdy jsem to neviděl naživo. To asi v Česku se ani nevyrábělo. A tady nám zase běhá nějaká truhla. Kde jsou čísilka? Tady je Blue Gift. Je tam. Počkej, čeknu to ještě jednou. Protože tam byly nějaké čísla a záběry na haklíček. S kouskem pizzy. Nějakým trouhelníkem. A tady vidím. 1725. Ten barák se nám mění furt pokaždé, když někam lezeme. Počkej tady, že by byl ten klíček. Ano, je tady. Pizzový klíček, máme ho. Hrubě. Ale semka asi pasovat nebude hnedka. To by bylo moc easy. Vítaj, dětku. Nevíš, že jsou tady pizzové dveře? Tady něco teďka poletuje, kámo. A jo. Jo, tady! Tady máme pizzové dveře! Richtig, a to vede ještě níž! Ty se zase zbláznil! Jako to je nějaká hladomorna, ne, tady, nebo co to je? Haló? Já jenom... Bych rád věděl, co se tady děje, co se tady udává. Jelikož se to všechno udává v basementu mého krásného bydla, pokud se nepletu. Pane popletale. Hádám, že na konci tohoto dema se ukáže, že to byl všechno jenom sen a tebe já moc dobře znám. Kapitáne ducháčku. Hej, to je strašně rozmanité a nevím, kam mám jít první. Aha, no, ještě, že jsem si to zapsal, protože už jsem to dávno zapomněl. 1725. Genius Petr, zasloužím si like, dejte palce nahoru. A další klíč, a to je ten čtveratý, ten vím, kde je. Kam se má zasunout? Ještě nějaké další psáňo.
Candlelight corridor. Oh shit! Ty debile! Jsem neviděl, že tady sídlí Spider-Man u mě doma. A další opičák! Bachratý! No a tady seděl, já jsem o něj odhaleného zmrda. Já jsem viděl, že to je on, ten duch master. Komu já nejdu ještě níž, to jste se posrali! Na to potřebuji větší kalibr než víno. No, jsme zase zpátky. Ale televize už tady není, už ho někdo ujebal. No aha, ona je tady. Sorry. Křivé obvinění. Každopádně, tady jsou ty pizzové dveře, pokud se nepletu, teda pizzové, čtveraté. Je to tak. Vidí, já vím. Proč to tak bolí? Co já vím. Měl bys jít tudy má, ale já jdu. Já mám rád výzvy. Sorry. Už je pozdě na to se omlouvat. Zase jsme, vole, kdesi pod zámkem nebo pod hradem ve zřícenině. Propasti macocha. Ty vole, nedělej to! Kurva. Běž někam do tělosvěšny se proběhnout, vole, proč běháš tady v takovém temném sklepení? I tady nic není. Co bys měl pohledávat? No, začíná se to pěkně stupňovat, dámy a pánové. Taková hladomorna vyjebaná. Teďka nevím jistě, jestli se za středověku nebo někde volá, nevím, když byli hladomorní a takto, jestli se jako trest smrti, ty vole! Používalo to, že někoho zaskládali, zazdili ho doslova. Používalo se takové, vole, praktiky? Aha, Blue Gift! Ten potřebujem. Akorát nevím, kudy má se tam dostat. Zkusíme to tudy, ano. Já jsem ale hlava. Pomazaná. Blue Gift! Portne mě to někam. Protože ne. Tyjo, to je jako... Ještě pár rohatejch, aby se tady objevilo. A tak nějak podobně si představuju peklo horoucí. Tady tohle místo, víš, ty řetězy, svíčky, nějaké plameny by to ještě chtělo, plameňáka po případě. A samozřejmě čerťáky. A hádám, že cesta ven bude jenom jedna. Říkala mi to vědma. No, asi bych hádal, že mám jít po těch svíčkách. Super, děkuju. Můžu se už odtud vymotat. Aha, děkuju. Mějte se tu fanfárově, kokoti. Tak jo, máme modrý gift. A k tomu ještě jednu malůvku, kterou nejspíše budeme muset pověsit do té místnosti s obrázkama, která byla zde. Je to tak? No pověs to tam. A nevím, jestli je to správně, jako. No asi není, počkej, vole, tady vidím, že left door right, tam jsou nějaké schodiště. Takže to já seberu do kulí. A ten obrázek s dárkem dám sem a toto sem. Jo. Ty jsi ale hlava, Petře. Ty jsi na to zase kápnul. Už bych prosil bez ducháčků, kdyby to šlo. No, jsou tady zas. Jsou tady zas ty svině. Krásní jste. No, tady mám asi umístit ten dar.
Left or right? Co já vím. Jsou pravák, dám to napravo. Vlastně jdeme levou stranu, no. Já si myslím, že ve finále je to asi jedno. Že je to tak, no. Bylo to úplně fučáles. Jen si dám vlevo nebo vpravo. Cesta je stejně jenom jedna. Kokoti. Další smajlík. No. A jsme tam, kde jsme byli. Na samém začátku. Takže zase, vole, toto má být nějaká parafráze na hru Silent Hill PT, která nikdy nevyšla. Vypadá to tak. Tak já si odcházím teda. Čau. No jasný, jasný. Kdo volá? So what are you going to do? Have you made up your mind? I can help you with the move. I have the weekend off, so I will come to your place, okay? Nechoď na můj place, prosím tě. Zní to dost děsivě. Odcházím pryč, nejde to. Nejde to, je zamklé. Tady zas je Duchmeister. Bo tady zas mele, co kde? Aha! Už můžu vysmrdět z tohoto sídla. To je divný barák, vole. Nechtěl bych tu bydlet. Ani kdyby to bylo Airbnb na víkend. Nasrat, nechte si. Že to nikam nevede! To jsme zase zpátky v té prdeli. Byl jsi varován, hrobaři. Děkujeme za zahrání, můžete si tuhle hru přidat na Steamu do wishlistu. Tak snad se dočkáme plné verze, kterou potom když tak můžeme zahrát třeba na streamu twitch.tv/ptngms v neděli v 8 večer, tam vždycky hrajeme nějaké hororovečky. To už bude ale pro tuhle chvíli všechno, jak jsem říkal, ptngms.com, máte tam nový merčík, takže nabíhejte. Je to opět zase časově omezeno, trička, mikiny, čepice, všecko tam je. Díky za palečky nahoru, za komentáře, za odběry, popřípadě můžete poslat nějaké super díky ve formě peněžní částky, pokud se vám video líbilo. Popřípadě zakoupit členství na mém kanále, abyste měli přístup k bonusovým videím, bonusovému obsahu a taky videa, které vychází, budou vycházet předčasně pro vás, takže třeba o 2 dny uvidíte dříve. Mějte se pěkně, čus kundus, ahoj!